historický pohled. Pohádka má svůj happy end. Dynastie pokračuje. Obránce SHK Labzín Pavel Julina po utkání v Karlových Varech výjezd Sparta Karlovy Vary bez bodu s jedním vstřeleným gólem. No, tak bez bodu se dlouho nestalo, že by jsme nebodovali v zápase jeden gól střelený, což bez gólu se nevyhrává, že byli jsme jako manšel, jsme byli oslabení, takže hráli kluci, kteří se do toho pole dostanou, ale ne tak razantně, jak teďka při těch zápasech, aspoň si to zkoušeli, co a jak. Vidí, a že kolikrát si myslí, že dostávají málo prostoru, dostali prostoru hodně, ještě jim jde nějak s tím pukem, jezdění, zpracování a tak dále, takže chyběli nám tam jako takový, aspoň jeden nějaký ten ještě hráč, jako že Zdeněk Hábl nebo Maťo tam určitě chyběli, že v tom útoku si to Majo neměl s kým vůbec, neměl si to s kým tam nějak rozdát, jo, že v tom útoku to bylo velmi slabé, jo, takže co na to říct, no, tak je to zklamání potom, největší výjezd vlastně, když to vezmu vždycky tady z sezóny Karlovy Vary Sparta. Zápasy bývají vždycky nějaké vyhecované, jakože proti Karlovým Varům jsem jako mě osobně hraje velice dobře a věřili jsme si na ně, já si myslím, že i herně jsme na ně měli, neměli, no tak jo. No, rozhodují góly, takže dali jsme tam jenom jeden gól, takže bez gólu se nevyhrává, no ale kluci snad si trošku uvědomí, co jim ještě chybí potrénovat a na tréninku to budou muset trošičku změnit ve stylu, že musí trošičku víc si zkusit rozdávat puky a tak dále. No. Protože byli tam jako kluci, kteří tak často nehrávají a aspoň vidí, a že ještě to není úplně ono, jak by to mělo být. No. Takže jeden gól. No. Žádná sláva. No, ale jako jinak kluci makali, zase můžu říct, nebylo to, že by byli Karlovi daleko lepší, to určitě ne. My jsme třeba útočili, jo, tam bylo strašně zlé to, že my jsme útočili a z toho útoku potom naraz nás dostal do kolen zase gól, jo, takže zase jsme to tahali, bylo to potom o jeden gól, potom už o dva. Ne, že by člověk to zdával, ale určitě s tím pocitem, že nám chybí jeden gól na to vyrovnání, se hrálo líp a jak už to bylo 3-1, tak už to bylo takové mrzutější. No. Co se týče dnešního zápasu, ty vlastně z těho z první střídání nebo střídání, no. Ty jsi podle plánu měl hrát celý zápas vlastně bez střídání a hned v první minutě přišlo nějaké zranění. Já nevím, který hráč, ale byl tam puk u mantinelu, tak jsem si pro něho jel a nebyl jsem dostatečně, si myslím, nějak zpevněný a rameno jsem měl trošku jak vytočené od mantinelu a jak do mě narazil, tak mě jsem vykřupl v rameně a nevím, no, tak musím jít na rentgen a uvidíme, co s tím bude. No. Jak se s tím hrálo? Velmi špatně, já jsem nemohl, když se jako, naštěstí jsou levá, takže tou levačkou jsem mohl střílet a tak dále, ale doprava jsem a zatáčet a nebo opřít se o tu ruku, tak určitě hodně špatně se hrálo. Tamní lékařka po první třetině říkala, že nemáš hrát, tak ale tak, musel, že vlastně takové situace. No, tak ono, lékaři to asi nechápu, tak my jsme neměli nikoho do pole, my jsme byli vlastně celou dobu jen dva obránci a ještě ty s týmem, kterým jsme tady, tak když hrát nebudu, tak by to, neříkám, že dopadlo hůř, možná jo, možná ne, ale neměli jsme hráči na střídání, tak no, už je to jedno, tak už to s tím ramenem něco je a to už asi budu hrát nebo nebudu, to už půjdu na rentgen a uvidíme, co s tím bude. Pak si zvládl dát dokonce gól, i když teda tou druhou rukou. Jo, druhou, naštěstí jsou levá, takže Majo mi to tam krásně pobulí, vlastně tam bylo dvakrát bulí za sebou, potom prvním bulí mi to pěkně nahodil, tak to šlo trošku nad, nebo no ano, šlo to nějak nad a druhá mi to zase krásně byl na hokejku, tak už jsem to zkusil, že ne do výšky, protože brankář to viděl a zkusil jsem to jak kdyby po pravé straně jeho hodit a padlo to tam, no. Věřil jsem, že tam ještě padne jako ten druhý gól, protože docela po tom gólu musím říct, že jsme jak kdyby zatlačili, ale nepodařilo se gól. No. Jsme to trošku otevřeli jak kdyby ze slávou v obraně, že jsme zkoušeli víc útočit, protože kluci ne, že by se nesnažili, ale nebylo to tam takové to dojíždění do té brány, jo, protože na těch brankáře stačilo nahazovat i třeba od té modré a i brana všechno vyhazoval, ale nebyl tam nikdo, kdo by to dorážel. No. My se ze Slavou domluvili, že zkusíme sem tam jít někdo zaútočit z nás dvou obránců, aby jsme tomu Majovi pomohli nějak trošku v tom útoku, že bychom si to nějak nahodili, no a tak nepodařilo se. Situace v tabulce?
Já se ani na tabulku nedívu, protože já si myslím, že to je někde asi dole. Už po dnešku, jestli to bude čtvrtý nebo pátý, nevím vůbec. Nevím, takže až se tam do autobusu, tak se podívu, jak to tam je statisticky. Je to takové, že tento víkend se sešlo asi všechno špatné, co mohlo. Jo, měli jsme mít vypomoc vlastně norského hráča, který měl den předtím nějaký zápas, měl zranění, snažil se, že přiletí, ale při nástupu do letadla nějak jsem udělal nevolno, že jsem měl nějaké krvácení, nějaké vnitřní nebo něco, tak ho odvezla sanitka. Takže to vlastně bylo bez tady té posily, což jsem byl rád, že aspoň toho jednoho budeme mít k tomu Majovi do toho útoku. No a jinak Danek Hál byl nemocný, Matěl si na turnaji, takže říkám, je dobré, že kluci dostali větší zápřah než v těch ostatních zápasech, jo, že, ale nemohli jsme to nějak kombinovat, že bychom zkusili dát nějakou silnější ten útok a potom bychom kluky prostřídali, museli hrát všichni naplno celý zápas, takže dopadlo to, jak to dopadlo. I tak ale vyrovnané zápasy. Jo, zápasy. Jaké byly ty očekávání před těma zápasama? Takové jako nejisté, jak to bude vypadat? Zápasy jako, no jako říkám, v té sestavě, co jsme byli, tak jsem vůbec nedokázal tipnout, jak to bude. Na tu Spartu jsem si věřil, že asi vyhrajeme, ale oni mají, když to řeknu, toho Vápna, ten golman, přece nebylo tam za stolík střel, jako, že by tam mohlo být víc na něho, ale tam, když už se má dát gól, tak už to musí být nějaké vyšachování, nebo není to on taková střela z dálky, to on všechno pochytí, ale nebyl tam nikdo, kdo by si tam udělal nějakou klíčku před bránou a ten gól tam dal. No a proti Karlovým Varům, To už jsme hodnotili. Takže dopadlo to tak, jak to je. No. Uvidíme další zápasy. No, po novém roku doufujeme, že už nastoupíme v plné sestavě, tak jak máme, a musíme vyhrát všechny zápasy, už aby jsme mohli počítat na nějaký ten playoff a tak dále. Takže. Vlastně my jsme teď hráli 5 zápasů venku, takže... Ano, takže teďka budeme hrát na domácím prostředí, tak to nám to pomůže a to zvládneme do dárného konce. To je celé naší lize, nejlepší tým, odpověď je jasná, SHK Labstín. Za tatíčka Paťu, za naše město krásný, my se rveme o vítězství, snad je to všem jasný.